Drazí svatebčané, všichni, kteří jste dorazili a samozřejmě i vy, kteří jste bohužel dorazit nemohli, děkujeme vám za všechny vaše dary, které jste nám poskytli, za všechnu vaši podporu, vzmánky poděkovat a doufáme, že i vám se tady na té naší svatbě líbilo a doufáme, že teda ještě ten večer bude nějakým způsobem pěkně pokračovat a že se ho všichni pořádně užijeme a že bude stát za to tedy. Tak jo, děkujeme moc. Dobrá vás. Já se vezmu ještě do písní levý ruky, dobré půjky mám. Dobrý je to.